Po té úvodní přednášce jsem ani moc nepatřím, protože to moje povídání spíš o té technice moc nebude a bude o takových jiných věcech. Zkusím trošičku, já jsem to původně měl připravený s názvem, jak jsme se v GoPay poprali s GDPR, protože se pořád pereme, tak možná některé věci ještě doplním o nějaké takové zkušenosti z trhu a tak nějak to, co kolem GDPR vidím a jak to vnímám. Čili to, co tady zazní dneska, tak možná tak z 3/4 budou spíš moje soukromí a osobní názory, než nějaký oficiální stanoviska GoPay. Jo? Prostě nás tak moc necitujte, nebo citujte mě, ale ne GoPay. Tak. GoPay, českobudějovický vydavatel elektronických peněz, firma, která vznikla zhruba před 10 lety. Jsme jako Electronic Money Issuer licencováni Českou národní bankou. Jsme asi, nevím jestli jediný, ale určitě největší vydavatel elektronických peněz. Vydavatel elektronických peněz je podle zákona o platebním styku speciální forma bankovní instituce, ne finanční instituce, pardon, finanční instituce, která v podstatě má jakoby protiplatební instituci předřazený jeden krok, to znamená, že na vstupu provádí vlastně od svých klientů transformaci normálních peněz na elektronický, pak si elektronickýma dělá transakce a poté je zase zpětně transponuje do fyzických peněz. Ono fakt je, že v roce 2008 ten náhled světa i České národní banky na tu problematiku elektronických peněz byl trošičku jiný než je dneska, jo? Protože dneska, když platíte platební kartou, co to je? Jsou to normální peníze nebo elektronické? Ale ono z hlediska zákona o platebním styku, platba platební kartou jako taková je platba spíš fyzickýma penězma. Jo? Protože to je platební prostředek, kterým prostě dáváte pokyn k nějaký distribuci fyzických peněz z jedné hromádky na jinou. Jo? Takže GoPay je tedy asi ten jeden z největších nebo jeden jediný vydavatel elektronických peněz v České republice. Pak jsou ještě vydavatele elektronických peněz malého rozsahu, to je jiný typ subjektu, jiný typ licence. Nabízíme dva základní produkty. Ten jeden produkt je a dominantní produkt je platební brána, což je produkt, který je určen pro e-shopy. A ten produkt funguje asi následujícím způsobem. Nakupujete na e-shopu, vyberete si zboží, dáte si ho do košíku, potvrdíte objednávku, chcete jít zaplatit. V tomhle okamžiku e-shop předává řízení platební bráně, platební brána z vás nějakým způsobem vyinkasuje peníze. V současnosti máme, já nevím, Martine, kolik, 52 platebních metod, asi tak. No a e-shopu zpátky řekne, platba proběhla v pořádku, můžeš zboží distribuovat, my ti někdy pošleme peníze, anebo platba neproběhla, zboží nedistribuuje. Druhý produkt je elektronická peněženka, to je minoritní produkt a to je v podstatě, to je skutečně elektronická peněženka, která by měla sloužit zejména k malým anonymním platbám na internetu, zejména na internetu. Moje pozice, já jsem šéf compliance, bezpečnosti a legalu, čili v podstatě největší suchar ve firmě, který může existovat. Kromě toho, díky své vysoké popularitě jsem zároveň zastávám funkci DPO, čili Data Protection Officer z pozice GDPR, takže to ještě moji popularitu výrazně zvýšilo. Tak, jsem něco zmáčkl jiného, tohle robí. Tak. Co říct k GDPR? GDPR v první řadě je veliký biznis. Veliký biznis, protože je spousta právníků a konzultantů, kteří se v GDPR hrabou, tak k tomu pojali přístup vyděsit a vyfakturovat. Prostě díky těm drakonickým pokutám, které se prostě do GDPR dostali, to znamená 20 milionů euro maximální pokuta, nebo 4% obratu celosvětově podle toho, co je větší,
tak právě zavdalo příčinu těm menším chytrákům, který prostě začali spoustu klientů děsit a vykládat jim o tom, jak prostě jejich firma, pokud se nebude zabývat GDPR, tak prostě bude vymazána ze světa, protože prostě pokud jí zničí. To je první věc. Ten obsah nařízení, které bylo vydáno asi před 2 lety, ten je stále stejný a nezmění se a může paní eurokomisařka Jourová v sobotní IT příloze Mladé fronty, nebo jak se dneska ty noviny jmenujou, no ty Babišové noviny, tak může povídat, co chce prostě a prostě ta direktiva je vydaná, prostě platí, nezmění se, můžeme si o tom říkat, co chceme. Co se mění a co se nějakým způsobem vyvíjí, a za těch posledních 9 měsíců opravdu ten vývoj byl poměrně velký, tak to je výklad nebo přístup prostě k některým ustanovením té směrnice. Já nevím, kdo ji dělal, ale mám takový pocit, že ji dělali lidi, kteří prostě s biznesem nemají příliš společného. A pokud by ta směrnice se jako dodržovala 100%, tak prostě aktivní biznis zanikne. Prostě nemůžete ho dělat jako. Že se pomalu ani nebudete v kombinaci ještě v Čechách s jinýma chytrýma zákonama, například antispamový zákon, což je zákon 480 z roku 2004 sbírky, tak byste nemohli nikomu nic poslat ani e-mailem, prostě tragédie. No. Další problém je, že asi neexistuje jeden správný právní výklad tyhle směrnice. No se říká, že když jsou 3 právníci pohromadě, to jsou 4 právní názory. Jo. V případě GDPR to platí ještě dokonale, těch názorů je ještě víc. Pokud ve vašich firmách nějakým způsobem zpracováváte osobní údaje, tak už to je rada ex post, jo, ale stejně to musím říct, jako neměňte právníka, protože prostě může se stát, že prostě změníte právníka z nějakých důvodů a on bude mít úplně jiný náhled na celý ty věci, které jsou z GDPR hotové. Všechno smažete, všechno vám prostě zhaní a budete to dělat znova úplně jinak. Já mám takovou perličku, kterou jsem si přivezl před týdnem z Prahy, to je to info.gov.cz, jo. Prostě ani takovýhle obecnej, nepanuje shoda ani na tom, jestli e-mailová adresa info@gopay.cz je osobní údaj nebo není. Jako jsem to schopný, u koho? Mezi právnickou obcí. Prostě jsem schopný pochopit, že pokud se budeme bavit o e-mailové adrese typu zbyněk.izl@gopay.cz, že by se to za osobní údaj dalo považovat. U toho infa nebo takový ty ředitelství@něco, tak v podstatě logika by asi velela to, až tak moc osobní údaj není. Nebudete tomu věřit. Jsou skupiny právníků, který tvrdí, že to tak je. Na druhou stranu je přiznávána poměrně velká volnost správcům údajů, čili těm subjektům, kterých se GDPR týká, respektive těm pověřencům pro správu osobních údajů, aplikovat ve firmě opatření nebo ty opatření toho nařízení GDPR podle vlastního provedeného hodnocení konkrétních podmínek, které na základě nějakého risk-based přístupu, čili zhodnocení rizik, hodnocení dopadů, jaký to bude mít vliv pro jednotlivé. V důsledku toho samozřejmě bohužel platí ta poslední věta, co je aplikovatelný v jedné firmě, tak nemusí být použitelný v jiný. Protože prostě tam do té konkrétní situace vstupuje spoustu vnějších faktorů. Jaký máte klienty, jaký máte produkty, jak je obměňujete, jak s těma klientama komunikujete a podobně. Tak, když jsme u těch nepříjemností, tak co ještě to GDPR nám přineslo negativního? Negativní je to, že vlastně GDPR každému subjektu údajů nařizuje. Teď jsem přemýšlel, jak to říct slušně, hodně různých povinností, co všechno musíte tomu, koho jehož osobní údaje spravujete, tak co mu musíte všechno sdělit, jako jaký má práva, že má právo k přístupu, že má právo opravy, že má právo smazání, že si může stěžovat, že může osobní údaje přenášet, sice nevíme jak, ale může si je přenášet a tak dále. V podstatě každý sdělení jednoduchý stylu firma sděluje vám jako zákazníkovi. Zpracovávám vaše takový a takový údaje za tímhle účelem,
což je relativně krátký sdělení, který by se vešlo do jednoho odstavce, tak je doplněný dvěma A4 poučení. To má jeden, nebo bude to mít jeden jediný dopad. Budou vám chodit mraky dokumentů, jejíž obsah vás přečte toho poprvé, že zjistíte, něco se tam dozvíte, tak to podepíšete, pak vám to přijde po druhý, po třetí, po desátý a furt zjistíte, že tam jsou ty samé informace, furt vás to poučuje o tom, co s těma datama můžete dělat a jako, kde si můžete stěžovat a co všechno. Takže už to potom nebudete číst, že ho budete automaticky podepisovat. V současné době máme různý takový témata dobrý. Před 9 měsíci, někdy v září, v říjnu loňského roku, se hrozně řešila otázka šifrování, zabezpečení, anonymizace, pseudonymizace. To už vyhořelo. A teď v tomhle okamžiku se největší diskuze vedou kolem obchodu a marketingu, kolem obchodních a marketingových praktik. Jo. Protože se začalo zjišťovat, že některá ta ustanovení, které v té směrnici jsou, tak v podstatě pokud by se měly aplikovat v praxi, tak skutečně povedou k tomu, že nebudete schopni dělat v obchod aktivně někoho oslovit. Protože prostě musíte k tomu získávat nějakým způsobem souhlasy, musíte mít, já nevím, co všechno. Vymýšlej se takový, takže dneska už se vymýšlej takový speciální. To v těch uvozovkách jsem si přivezl z té Prahy z nějakého setkání zase mezi právníci a uživatelé a nějaké agentury tam byly, který říkali, že například vrací se do hry vizitky papírový. Já už si myslím, že to nikdy v životě neuvidím. No. A v podstatě jeden z posledních výkladů je, jako jakým způsobem můžete provádět aktivní obchod, je pokud máte od dotyčného subjektu vizitku. Protože on pokud vás někde potkal na nějaký konferenci nebo někde, v podstatě vám tam papírovou vizitku, abyste se představili, tak to můžete, vlastně to, že vám dal vizitku se svými údaji, tak to vlastně tím vás vyzývá k tomu, že ho můžete oslovit s nabídkou svých služeb. No, to je úžasný věc. Zaslechl jsem taky zajímavou věc, že blacklist, čili řekněme nějaký blacklist firm, který, představte to, že máte zákazníky, kteří nechtějí, abyste je oslovovali. No tak si napíšete do nějakého blacklistu, a ten blacklist, ten seznam těch zákazníků, kteří si nepřejou, abyste s nima komunikovali, je regulární seznam, který můžete spravovat. Takže oni si nepřejou, abyste spravovali jejich osobní údaje, ale vy přitom můžete vést jako jejich seznam. Jo. To je osobně teda trošku přitažený za vlasy a já s tím subjektivně nesouhlasím. To si myslím, že je naprostá blbost. Můžete jim zavolat, můžete ty osouhlasy to zavolat můžete. Zavolat můžete, ale nepište mu mailem, protože to byste se dostali do rozporu s tím antispamovým zákonem. Je teda jedna prima věc, a ta se mi teda líbí, s tou mám radost, tak to je to, převládá názor, že pokud jste jako správce údajů, čili spravujete osobní údaje svých zákazníků, nebo nějakých partnerů, nebo svých prospektů, a vy jste správce, odpovídáte za ta data, za to, jakým způsobem se k ním budou všichni chovat a chcete si k tomu najmout nějakého zpracovatele, někoho, kdo vám prostě, třeba IT firmu, která vám prostě bude obhospodařovat ten server, nebo prostě chcete dát někam na cloud, jo? Čili chcete tím fyzickým zpracováním osobních údajů pověřit někoho jiného. Zaplať pánbu, nemusíte se ptát na souhlas svých klientů. Jo? To ještě před 9 měsíci nebylo tak zřejmé. To jste se ještě museli, to se předpokládalo ještě, že se budete muset zeptat, jestli to můžete strčit na nějaký cloud, tamhle, já nevím, do Forbesy nebo někam, jo. Tak. Nebo do Amazon. Forbesy, takže na AWSku můžete, že pokud byste na to nebo chtěl přistupovat někdo další, kdo na základě toho udělal nějaký rozhodnutí, tak už vlastně zase zpracovává údaje, takže na to potřebuje ten souhlas té další firmy. Ještě jednou, pokud by jsem já předával ty data nějaké další firmě, která na základě toho udělá nějaký svůj business rozhodnutí, to je, zpracovává, takže tam bych to potřeboval. To není vztah zpracování. Pokud je předáváte ty údaje, tak to není zpracovatel. Na zpracovatele se dívejte jako na tukana. To je tukan, který prostě, a teď jsem se nechtěl dotknout žádných cloudových firm, jako jo. Vidím tady nějaké lidi, kteří s cloudy mají blízko. Prostě to jsou prostě pouze zpracovatele. Oni prostě ty vaše data fyzicky nějakým způsobem obhospodařují na těch hardiscích a na těch serverech. A vy byste v podstatě tomuhle typu zpracovatelů, vy byste měli přesně říct,
co má s těma datama udělat, jak to s nima má udělat, co je oprávněné, jako jakým způsobem je třeba oprávněn dělat backupy a podobně. Jo? Takže opravdu zpracovatel ve smyslu GDPR to je tukan. To není ten, kdo s těma datama nějakým způsobem dál dělá nějakou činorodou činnost. Tak. Pokud to dělá pro mě, tak je to zpracovatel. Je to zpracovatel, ale já jsem plně odpovědný za to, co on dělá a jak s nima pracuje a tak dále. Můžu sice nějakým způsobem jako přenést tu odpovědnost business to business jako na ten jeho subjekt, ale vůči svým klientům jsem za to odpovědný já. Jo, já jako správce údajů. No, něco pozitivního taky k tomu GDPR. Taková docela dobrá věc je to, že nějakým způsobem GDPR se snažilo sjednotit legislativu v rámci Evropské unie. Jo, a je tam vidět určitá snaha zavést pořádek v datech, definovat nějaké role a odpovědnosti. Začíná to u toho, kdo je správce, kdo je zpracovatel, co kdo může s těma datama dělat, kdo k ním může mít přístup a podobně. Prostě to je to aktivita, která nás nějakým způsobem všechny donutí víc přemýšlet o datech. Já věřím, že například povede to k tomu, že zaniknou takový ty databáze, které si prostě různých subjekty tvoří pro strýčka příhodu. Velice často se setkáváme a určitě se s tím potkáte taky někdy. No, máme tady nějaký data, nevíme co s nimi, ale schováme si, kdyby se nám v budoucnosti hodili. Tohle je přístup, který GDPR prostě neumožňuje. Vždycky musíte prostě být schopný nadefinovat účel, pro jaký máte data schovaná, proč je zpracováváte. Nemůžete říct prostě, kdybych je náhodou někdy v budoucnosti potřeboval. To samé je i z hlediska aplikačního softwaru. Prostě není možný, prostě zamiloval jsem se tamhle do toho softwaru, prostě koupíme, pořídíme, prostě zatáhneme do toho nějakého partnera. Prostě bezmyšlenkovitě dělat takovéhle kroky, které prostě z hlediska nějaké bezpečnosti opravdu nejsou úplně jako domyšlený. Jo. Prostě, jak říkám, GDPR nás nějakým způsobem nutí k systematičnosti, k pořádku trochu k nějaké odpovědnosti nebo posuzování dopadu svého chování. Tak, pár slov k dozorovému úřadu. Nad aplikací GDPR v naší republice bude dbát takzvaný Úřad na ochranu osobních údajů. Prosím vás, to je instituce, jejíž název, nebo která existuje už, já nevím, 20 let. Jo. Trošku se jí podíváme na zoubek. Úřad na ochranu osobních údajů má, prosím vás, 60 zaměstnanců. To je včetně právníků, včetně asistentek, včetně všeho možného. Z toho je 7 kontrolorů, teda přijímají 8. Kromě toho, že údajně z toho úřadu odchází ty nejzkušenější lidi, a to zejména z důvodu, že odcházejí do důchodu, tak prostě tam ten úřad trpí prostě naprosto podvěživeností. Jo. Počítejte, plyne z toho jeden závěr. Prostě pokud k vám se nahlásí, nebo pokud k vám do firmy se v nejbližší době nahlásí Úřad na ochranu osobních údajů na kontrolu, saďte se, že jdou na udání. Že oni nemají kapacitu prostě ty statisíce subjektů, který prostě v republice působí, prověřovat podle nějakého schématu. Prostě na to nemají kapacitu. V těch 60 lidech to fakt v těch 7 lidech to fakt, nebo 8 to nezvládnete. Dál se říká, že v roce 2018 nebudou dávat pokuty. Takže ty 4% toho obratu celosvětově, to je prostě až někde, až když opravdu na nic několik let na všechno budete kašlat, tak potom vám možná někdo smahne nějakou větší pokutu. V tom letošním roce prý by měli prostě zejména vysvětlovat, konzultovat prostě některé problematiky. Prosím? Řekli, no, to je pravda. Jako já říkám, je to v závorce, jo? Ale já ještě tady mám poslední větu. Co je důležitý, prosím vás, na tom úřadě nedělají žádný IT experti. Tam jsou lidi, kteří umějí e-mail, ale taky do schránky. Jo, nebojte se, že prostě vám někdo přijde do firmy a prostě začne se vám hrabat databáze, jestli tam uchováváte IP adresy nebo neuchováváte IP adresy vašich klientů. Prostě oni nemají ty prostředky, jak to zjistit.
Na druhou stranu, ty lidi, kteří tam jsou, ty kontroloři, ty umějí velmi dobře procesní věci. To znamená, že oni jsou schopni vás nachytat na takových nedostatcích typu, že máte nějaké firemní směrnice a máte v nich určitý nekonzistence, a protože jste ty směrnice psali prostě, nebo spíchli jste nějakou horkou jehlou, a prostě dojde k tomu, že tam přijdou, a začnou řešit otázku, v čí kompetenci je tato nebo jiná činnost, počím si tady Petra, že jo, to znám, takže oni přijdou a řeknou, tak komu to patří? A řeknu, no patří to Petrovi. A řekl, ne, mně to nepatří, jako tu činnost máš dělat ty. Oni řeknou, organizační řád. No, s tou organizačním řádu, řeknu, tady je napsáno, že to má dělat Petr. Jak to, že nejste proškolený? Absolvoval jste školení? No, jste absolvoval školení na organizační řád? Jak to, že vy jako manažer firmy prostě nevíte takovouhle elementární věc? Jak je možný, jak potom školíte zaměstnance? Jak můžeme mít důvěru v to, že to, co máte napsané v tom organizačním řádu, že ví vaše zaměstnanci, když to neví management? A jste v pytli. Na tomhle to vás uvařejí. Jo? Čili pozor na věci, které prostě píšete v nějakých firemních směrnicích, direktivách, postupech. Protože prostě, jestli si tím nejste jistý, že to tak má fungovat, tak to tam nepište. Napište tam prostě to, jak chcete, aby prostě ty procesy fungovaly, protože podle těch směrnic si kontroloři budou chodit. Já už zase jsem zmáčkný tlačítko, takže tohle. Tak, a teď jenom asi v rychlosti, já už jsem skoro vyčerpal svůj čas, tak já musím trošku zrychlit. Tak, všichni víme, že GDPR se týká pouze fyzických osob. Jo? Týká se fyzických osob, netýká se právnických osob. Fyzické osoby jsou myšlený jednak i fyzické osoby podnikající a zároveň jsou tím myšlený i fyzické osoby, které jsou v angažmá právnických osob. Jo? To znamená, že pokud zpracováváte nějaké informace o společnosti XYS RO, tak je zpracovávejte úplně v klidě. Jo? Vy se dozvíte, legitimně se dozvíte, že jednatelem té společnosti je někdo, že majitelem té společnosti je někdo jiný. To z toho jakoby logicky vyplývá, ale a to je nekomfort, který musí statutáři těch společností snést. Na druhou stranu, nesmíte už potom se rejpat v tom, bezdůvodně teda, rejpat v tom, kde statutár bydlí, jaký má další společnosti a podobně. Tak, to je první věc. Čili týká se to pouze fyzické osoby. Druhá věc, i když se zpracování osobních údajů se rozumí i prostý čtení. To znamená, že prostě jakmile nějaký údaje jenom přečtete, už je zpracováváte a už to je proces, který musíte mít popsaný. A třetí důležitá věc je, že ke zpracování osobních údajů musíte mít takzvaný právní důvod. A ten právní důvod nastává, když. A já jsem tady schválně to trošičku seřadil jinak, než je to v té normě a trošku jsem to proškrtal. Takže. Právní důvod ke zpracování údajů máte tehdy, pokud je to nezbytné pro splnění smlouvy, kterou máte podepsat, máte uzavřenou se svým klientem. Je to nezbytný pro splnění právní povinnosti, kterou vám ukládá nějaký jiný zákon nebo nějaká jiná legislativa. Je to nezbytný pro ochranu životně důležitých zájmů, to jsme škrtnuli, protože to se nikdy nestane. Je to nezbytný pro splnění úkolu prováděného ve veřejném zájmu, to se vás tak. Pak je tady taková věta, která je gumová, už by se dala občas vohnout, ale opatrně na to. Potřebujete zpracovávat cizí údaje, nebo osobní údaje pro účely svých oprávněných zájmů. A když neplatí ani první, ani druhá, ani třetí, tato ta poslední fáze, tak musíte k tomu mít souhlas subjektu údajů, abyste mohli údaje zpracovávat. Teď se dostávám k tomu, jak jsme to dělali v GoPay, co z toho vyplývá pro GoPay. GoPay totiž má tu situaci relativně jednoduchou. GoPay jako finanční instituce podle AML zákona, což je zákon 253 z roku 2008 o některých opatřeních proti legalizaci výnosů z trestné činnosti a financování terorismu, tak je takzvaná povinná osoba. Stejně jako všechny jiné platební brány, stejně jako banky, stejně jako pojišťovny, stejně jako sázkový kanceláře. Pokud dneska jako budete hrát sázky na internetu, tak prostě ta sázková kancelář je povinná osoba.
Tak podléháme příslušným ustanovením tohohle z toho zákona, říká se mu AML zákon, a to konkrétně ustanovení paragrafu 16 odstavec 1. A kdyby to náhodou nestačilo, tak tady máme ještě zákon o platebním styku, který nám přikazuje něco podobného. Co z toho vyplývá, to řeknu za chvilku. Tak, případně v některých případech zpracováváme osobní údaje pro účely obhajoby vlastních oprávněných zájmů, to je zejména v případě, když zaměstnaneckých vztahů, zaměstnanců a podobně. To je to, co se v každé firmě líší. To je přesně tak, ano. Ano, to je přesně ono. Důležitý je, takhle, já vám řeknu, že ono, zpravidla ty firmy nevyužijou tohle, nevyužijou tohle. Ale vždycky si musí, někteří nevyužijou tu legislativní povinnost, protože prostě nenajdou žádný zákon, který by jim přikazoval, uchovávejte data svých klientů takovým a takovým způsobem. Ale v první řadě, pokud jste, ten první bod, ten je strašně důležitý, protože pokud jste někoho klientem, tak máte velký problém s tím rozporováním prostě zpracování vašich osobních údajů, protože prostě tam záleží na tom, jak ta druhá strana si dokáže poradit s tím odůvodněním, proč ty údaje musí zpracovávat pro to plnění smlouvy. Jo. No to vychází, že ten první bod jsou povinný už v momentě, když poslal fakturu klientovi. To je faktura, to je další věc. Faktura, když posíláte někomu fakturu, a na té faktuře máte třeba vyčíslený DPH, tak podle zákona o dani z přidané hodnoty, vy jste povinen tyhle ty údaje, všechny, co jsou na té faktuře, uchovávat 10 let. A to mě právě ještě napadlo, když bych potom v 11. roce někdo zjistil, že ten public group má, tak mám pokutu nebo ne? Nemusíte mít. Zase záleží na konkrétní aplikaci. Já to řeknu trošku na jiný kategorii, a to jsou zaměstnanci. Jo? Představte si, že jste zaměstnancem nějaké společnosti, prostě máte tam normálně pracovní smlouvu, jo? Vy z té firmy odejdete, rozvážete prostě pracovní poměr a řeknete, já chci být zapomenut. A ta firma vám řekne, ne. 3 roky od odchodu, 3 roky od ukončení pracovního poměru, vy máte právo na firmu vznést jakoukoliv stížnost, včetně nějaký soudní žaloby. Ta firma, aby byla schopná se bránit, tak ty vaše osobní údaje si musí nechat, protože prostě když vás zapomeneme a vy nás dáte k soudu, tak my nebudeme schopni prostě argumentovat, nebudeme schopni prostě prokázat svoji důkazní, dostaneme se do důkazní nouze. A protože ještě vy byste mohli být tak chytrej, že na nás tu žalobu podáte den předtím, než uplyne ta tříletá lhuta, tak my si tu lhutu ještě prodlužujeme na 4 roky. To je oprávněný zájem společnosti. A vy prostě s tím nic neuděláte. Neuděláte. Vy akorát si můžete stěžovat, poslat nám tam a prostě my těm kontrolorům budeme takovým způsobem argumentovat a oni budou muset říct, ano, to je oprávněný zájem té společnosti 4 roky. Ale po 4 letech to musíte skartovat. A tak se bude prodlužovat ta lhůta, protože prostě je to oprávněný zájem, ten oprávněný zájem může být prodloužený. Navíc v případě třeba vašich mzdových podmínek nebo pro účely důchodňáků musí firma některé informace, které jsou důležité pro Českou správu sociálního zabezpečení, uchovávat 30 let. Jo. Ale tam už nemusí uchovávat vaše CVčko a podobně, tam stačí rodinné číslo a nějaký vyměřovací základ. Jo. Tak. Čili to jsou, takže tohle je věc, která nám poměrně hodně pomohla. Jo. Strašně nám pomohla a ona v praxi znamenala asi následující. GoPay, musím říct, že GoPay se od samého začátku choval velmi korektně k osobním údajům. Ono totiž v České republice, asi to jste to víte, to platí ten zákon 101 z roku 2000 o ochraně osobních údajů. A když byste vzali ten zákon a vzali jste GDPR, tak zjistíte, že jsou skoro podobní. Jo? A že ten jediný problém je v tom, že skutečně ten zákon 101 nebyl důsledně aplikovaný. A kdyby to, takhle, a GoPay jako takový v tomhle okamžiku se, nebo od samého začátku, jak jsem říkal, se chovalo velmi korektně.
A prostě od samého začátku, prostě my jsme velmi pečlivě ve formě nějakých OS pravidel, to se jmenovalo ochrana soukromí, který jsme prostě vydávali, pravidelně aktualizovali, tak jsme naše zákazníky informovali o tom, jakým způsobem zpracováváme jejich osobní údaje. Jo. Z toho důvodu jako to GDPR pro nás jako v aplikaci nebylo příliš velkým oříškem, de facto si vyžádalo jenom jinou časovou souslednost. Já to zkusím vysvětlit. My jsme dřív, vlastně, nebo respektive, když se stanete, nebo když se hodláte stát klientem GoPay, tak odsouhlasujete všeobecné obchodní podmínky. Takže my jsme to měli nastavený tak, že vlastně byste odsouhlasovali všeobecné obchodní podmínky a ty všeobecné obchodní podmínky poukazovaly na OS pravidla a na AML pravidla a na nějaký další prostě předpisy. A vy jste si to měli přečíst a odsouhlasit v pohodě. Dneska je to obráceno. My jsme dneska ty OS pravidla časově přesunuli před ty všeobecné obchodní podmínky. A to z toho důvodu, že GDPR nám ukládá jako povinnost vás informovat o tom, že nastávají nějaké účinky právě těch jiných zákonných předpisů a konkrétně v našem případě toho AML zákona. A ty podmínky jsou takové, že AML zákon nám přikazuje vést veškeré osobní údaje, já to zkrátím, veškeré osobní údaje, ke kterým se dostaneme, po dobu smluvního vztahu plus 10 let poté. A my to děláme tak, že vlastně dneska v OS pravidlech, když se tak dostanete přes nějaké ty naše produkty k tomu, že vlastně chcete teda se stát klienty GoPay, tak vám v první řadě říkáme, heleď, tady před tebou je červená nit. Jako. Jestli tu červenou nit překročíš, tak prostě počítej s tím, že po dobu toho vztahu plus 10 let budeme zpracovávat tvoje údaje a nemáš šanci to odvolat. Jako. Jestli se ti to nelíbí, my nemůžeme jinak, my musíme. Nám to ten zákon jasně přikazuje. To znamená, jestli se ti to nelíbí, nepřekračuj tu čáru, prostě jdi platit hotově. Prostě není jiná možnost. A to je v podstatě ta nejzásadnější změna, která se stala. Čili v podstatě my vlastně tu naši klientelu de facto předtím, než podepisuje ty všeobecné obchodní podmínky, tak ji informujeme nebo seznamujeme s tím, že prostě takovýhle jsou naše povinnosti. Druhá věc, která nám strašně zjednodušila život, v tom bylo to, že jsme před nějakými dvěma lety prošli certifikací na PCI DSS. PCI DSS to je Payment Card Industry Data Security Standard, čili je to nějaká norma, která nám přikazuje, jakým způsobem máme zpracovávat data platebních karet, pokud si je chceme uchovávat a pokud je chceme fungovat. A my jsme tehdy museli to naše řešení platebního systému posunout, ne asi o jednu, ale o několik generací někam úplně jinam a prostě připravit mnohem sofistikovanější a bezpečnější architekturu, abychom byli schopni prostě vyhovět požadavkům tohoto standardu. V podstatě znamenalo to, že jsme pro celý provoz přesunuli do AWS, čili Amazon Web Services. Celou architekturu jsme vybudovali jako redundantní zdvojenou. Máme ji rozdělenou na dvě části, InScope, kde jsou nějaké přesnější pravidla, tam schováváme citlivé informace a OutScope, kde schováváme ty data, které až tak citlivé nejsou. V podstatě to je zhruba postavený na bázi nějakých 140 virtuálních serverů, čili je to poměrně slušný moloch. Ale díky tomu, že jsme si vybudovali, ta struktura vlastně by se dala asi popsat takhle, že tady je auta, jsou ty méně citlivý data, tady jsou citlivější data, tady jsou zálohy jenom a ještě každá ta zóna je prostě vybudovaná jako redundantní, čili je dvojnásobná, je tady nějaký load balancer, který prostě dokáže přepínat ten provoz tak, že když jedna část vypadne, tak se přepíná do té druhé. A to, že jsme se na tomhle tom naučili prostě spoustu věcí a naučili jsme se pořádek, naučili jsme se dodržovat nějaký pravidla hry, to se nám v konečném důsledku strašně pomohlo v tom GDPR, protože prostě jsme nemuseli tyhle procesy ve firmě budovat od nuly, ale měli jsme na co. Ještě můžu dotaz. Jo, jasně. Tak.
Já jsem mluvil o klientech, teď ještě v rychlosti, omlouvám se, přetahuji, už to skončím. Máme takovou perličku, co s novými klienty, protože já jsem říkal, že představte si, že tím klientem GoPay se stanete, paráda, platí na vás a mluvil zákon, 10 let je vystaráno, nemůžete, můžete si stěžovat, můžete chtít, aby jsme vás vymazali, nesmíme. Ale něco jiného je, pokud prostě budete zvažovat, že se stanete klientem GoPay a před tím podpisem té smlouvy prostě couvnete. Tak samozřejmě, pokud neakceptujete nabídku, tak se nestanete klientem a na vás nelze aplikovat ten AML zákon. Čili v tomhle případě my vás informujeme o tom, že údaje, které jsme u vás zjistili ve fázi přípravy té nabídky, tak uchováváme, jedná se opět o nějaký oprávněný zájem společnosti, uchováváme tu nabídku po dobu 12 měsíců a pokud prostě během těch 12 měsíců se nic nestane, tak vás potom po 12 měsících smažeme. Zpráva klientů, o tom jsem mluvil. Jo, to je výborná věc, takový. Máte všichni, každý z vás máte právo požádat prakticky kohokoliv informaci o tom, jaký osobní údaj o vás zpracovává. To je zajímavé, jakým způsobem vám on tu informaci bude posílat. Protože poslat vám e-mailem v PDF, to asi není úplně chytrý nápad. Takže toto je ještě téma, o kterém se teď hodně diskutuje a hledají se ty formy, my to budeme řešit tak, že samozřejmě každý z našich klientů má nějaký GoPay monitor a vlastně v rámci toho GoPay monitoru prostě mu bude, když se přihlásí, identifikuje se, tak prostě mu bude umožněno, aby se na svoje osobní údaje podíval, případně si je stáhnul, což se nám jeví jako nejbezpečnější cesta. Jo? A ti, kdo nejste naši klienti a stejně byste řekli, chci si ověřit, jestli GoPay o mě nespracovává nějaké informace, tak vám to asi bude muset poslat doporučenou poštou. Doporučenou poštou ne. Pošleme vám normálně sdělení, že o vás žádné informace nespracováváme. Jo? A když já? To nemůže být, to nemůže. Data retention, mazání po těch 10 letech nebo i po roce. Já jenom tomu řeknu jednu věc. Preferujeme metodu anonymizace těch osobních dat. To znamená, že prostě ty záznamy, které o vás máme, tak nechceme je mazat, že bychom si rozházeli statistiky. Business intelligence, já nevím, co všechno, jo. Čili my prostě budeme ty citlivé údaje prostě přepisovat hvězdičkama nebo něčím, prostě tak, jak se hashujou třeba čísla v platebních kartách, jo. Tak, a poslední slide, platící na bráně. To je kategorie klientů, který, to vlastně můžete být kdokoliv z vás, kdo platíte na nějakém e-shopu prostě zboží, jo. Protože vy vlastně kupujete zboží z nějakého e-shopu, platíte kartou, a třeba chcete umožnit, a ne, ani nemusíte, prostě chcete zaplatit kartou. V tomhle okamžiku prostě, když platíte na té platební bráně, tak tam ty vaše, tak samozřejmě ty informace o té transakci, která proběhla, tak my je máme. Čili ano, klienti, kteří s našimi e-shopisty prostě provádějí platbu na bráně, svěřují nám osobní údaje, je to tak? V principu by se to dalo řešit dvěma způsoby. Platby na té bráně tam nutně nejsou osobní údaje, ne? Jsou. Musí tam být e-mail, telefon, banka vrací v některých případech. Nemusíte platit jenom kartou, ale můžete platit třeba bankovním převodem a ta banka nám vrací jméno, číslo vašeho účtu a vaše jméno. Jo. Jsou to osobní údaje. Lze to řešit dvěma způsoby. Je na to možný hledat tak, že ten správce údajů je e-shopista a nás nějakým způsobem pověří prostě formou zpracování, zpracovatelskou smlouvu, to by bylo velmi komplikovaný. Jo. A navíc bychom podepisovat 7000 smluv nebo 10 000 smluv, to by bylo problematický. Ale je to komplikovaný i pro toho e-shopistu. Jo. Zvolili jsme tady metodu správce. No, čili vlastně mi dochází k tomu, že e-shopista je správce vašich osobních údajů. Ten o vás ví to, co o vás může vědět. My víme ty informace o vás, které se týkají té platby. Každý prostě máme definovanou nějakou odpovědnost. Jo? Takže správcem vašich osobních údajů je jak e-shop, tak GoPay.
My souhlas nepotřebujeme, protože prostě pro nás ta povinnost evidovat vaše osobní údaje vyplývá z toho AML zákona, ale jsme povinni vás před tou platbou o této skutečnosti informovat. Tak, abyste mohli třeba říct, a já to teda nebudu kupovat jako přes tu platební bránu, ale prostě nechám se poslat na dobírku. Jo? Čili tohle je tím splněním informační povinnosti, vlastně bychom vyřešili ty platící. Tak, poslední slide dotazy. Se rozvíjí jako DPO, kde firma tam přibola v té směrnici, že DPO musí být někdo, který má s tou firmou, kterou spravuje nějaký vzťah, že by nebyl konflikt zájmu, ale jste za jeden security a Tato podmínka tam není, v podstatě DPO může být klidně zaměstnanec, pokud na to přijde, může to být externí subjekt, je to v podstatě úplně jedno, ta podmínka tam nějakého konfliktu zájmu tam není. Tam spíš se upřednostňují jako jiné vlastnosti. Potřeba mít jako poměrně blízký přístup k vrcholovému managementu. Jo? Že ten DPO musí mít možnost prostě nějakým způsobem prosadit, dosáhnout toho, co chce, jo? A toho, co je potřeba. Druhá věc, která je důležitá, víceméně vyžaduje se nějaký technický a zároveň i trošku legislativní ráme, nějaký obzory, nějaký představ. Což v podstatě, já tady nejsem právník, jsem technik, ale nějak v životě prostě jsem se životně zavál k tomu, že jsem do těch právních věcí musel strkat jako prsty. No a to je asi to nejdůležitější. No a schopnost potom dělat nějaký obecný analýzy a zobecňovat prostě nějaký obecný postupy a zmotnit to nějakých firmních předpisů a prosadit takové jejich implementace. Jak jste řešili jako GDPR v rámci vaší firmy? Jako jaký mojí firmy? Myslím, koupé jako takový odřeba, jako, že k těm datům můžou nějaký zaměstnanci, Tohle je jedna z věcí, kterou poměrně dost právě my už jsme měli zavedený z toho PCI DSS, jo, protože to PCI DSS nás víceméně donutilo k tomu, že prostě určitá část lidí k některým věcem prostě nesmí mít přístup. Představte si, právě když vezmeme ty čísla platebních karet, to je snadno pochopitelný. V podstatě, když to řeknu hodně jednoduše, tak vlastně, když máte admina, tak admin může ke všemu. Ten se dostane ke všemu. Takže my to řešili tak, že ty čísla jsou nějakým způsobem zašifrované. Ten admin sice vidí jako ty čísla, prostě je schopný si je vydampovací databáze, ale nerozumí jim. Jo. Na druhé straně ten, kdo dělá ten šifrovací algoritmus, kdo ví, jak se ty data zašifrujou, tak ten se nesmí dostat k těm datům databázy. Jo. A tenhle se vlastně ty dvě úrovně jako jsou prostě, to by se museli tyhle dva spojit spolu. Jo. Navíc ono jim v tom trošku překáží ještě další věc, a to jsou nějaký dohledovací a monitorovací systémy, které prostě v tom InScope jsou velice detailně a pečlivě implementované. To jsou nějaký ty intrusion detection systém, podobně SIEMy. Systémy, které prostě evidují, monitorují třeba integritu souboru, manipulaci se souborem. A všechno je logované, logy jsou odesílané na server, kde se nedají editovat. Jo? Čili v podstatě tam opravdu jde o velké množství procesních opatření, které my máme ve firmě implementované a nemuseli jsme je zavádět kvůli GDPR, protože jsme je zavedli před dvěma lety. Tak to asi je tak, jestli jste zaváděli kvůli GDPR, nebo ještě spíš mi jde. Tak řešili jsme to tím způsobem, jo? To znamená, že vývojáři vlastně nemají přístup ke službě asi k produkci? Dá se říct, že vývojáři až na ojedinělý případy, které ale podléhají nějakému schvalování a nějakému monitorovacímu procesu, tak prostě k ostrým datům nemají přístup. A hlavně se tyto rozdíl v některých částí, takže prostě takový, co si dovedu představit, že mít ty věci jako nějaká update, Jde o ty citlivé údaje. Ono třeba v případě těch osobních údajů, tam ty věci se dají ošetřovat tak, že samozřejmě, co to je osobní údaj? Osobní údaj je to, co je schopný, prostě nebo podle kterého jste schopný identifikovat konkrétní fyzickou osobu. Jo? No, já to uvedu trošku na jiném případu, který mi teď napadl. Protože já třeba
Jo. Za určitých okolností, to jsme řešili právě s právníkama a zatím teda stáli s otevřenou pusou. Řešili jsme otázku, že já mám stejný synka, který se jmenuje stejně jako já. Jo. Bydlíme oba na stejné adrese. Jo. A dospěli jsme, v podstatě ta otázka zněla jednoduše. Jo. Je Zbyněk Eisel Tltvinovice 286 osobní údaj? Vlastně, že jsem říkal, no jo, ale vy tam neidentifikujete konkrétně fyzickou osobu, protože nevíte, jestli to jsem já nebo můj synek. Jo. Když to na druhé straně, oni řekli, no, to je pravda. A na druhé straně, když řeknete, muž ve věku 52 let, který bydlí na adrese Litvinovice 286, tak to je osobní údaj, přesto tam nepadne žádný jméno, protože prostě bohužel ten sen člověk tam bydlí jenom jeden. Jo. Synek je výrazně mladší. Takže, jo, to samý třeba z hlediska e-shopu, co je citlivá i kombinace prostě některých údajů. Představte si, že třeba máte v e-shopu máte zákazníka Radka Červeného, který prostě bydlí někde v Litvínovicích a který si objednává každý týden 6 lahví červeného vína. V této kombinaci je to bezesporu osobní údaj. Navíc bych řekl, že je to trošku i citlivý osobní údaj, protože naznačuje, že pan Červený je alkoholik. Jo? Takže v okamžiku, kdy prostě budete v tom e-shopu prostě umožňovat propojení nebo zřetězení těch informací, tak už je to citlivá informace a z hlediska toho e-shopu třeba fakturantka by vědět nemusela. Jako. Na druhou stranu, když prostě řeknete, že budete dělat nějaké statistiky, třeba jenom jo, business intelligence budete dělat a budete zjišťovat, jakoukoliv červeného vína prodáte v Litvínovicích a dáte Litvínovice, že se tam prodá, já nevím, že se tam prodá tolik a tolik flašek červeného vína, tak to osobní údaj v žádném případě není, protože prostě ono v Litvínovicích, kromě pana Červeného, bydlím ještě já a ještě x dalších lidí, kteří můžou být zrovna takový alkoholici. Takže tohle je přesně ta věc, kterou je potřeba v každé firmě přesně posoudit a říct si prostě, je to citlivý údaj, není to citlivý údaj, musíme to takhle kombinovat, musíme to takhle zobrazovat nebo ne. Jo? A třeba v bankách ty jejich CRM systémy nebo ty systémy, ve kterých vlastně spravují opečovou zákazníky, klientský centra, tak tam je to poměrně dost propracovaný a vždycky to tam poměrně dost propracovaný bylo, kdy vlastně pokud voláte třeba na nějakou klientskou linku, tak oni z pravidla ani nevidí, jako s kým pořádně mluví. Oni znají nějakou vaši identifikaci, aby vás mohli oslovit, jo? Ví nějaké základní informace, ale třeba už neznají vaše rodné číslo. Jo? Já nevím, třeba někdy, možná se to zažili, kdy třeba někdo vám telefonuje z té banky a prostě oni ověřují identifikaci třeba tím, že vám řeknou, řekněte mi třetí a osmý číslo vašeho rodného čísla, vy jim řeknete je čtyřka a osmička, ale on to rodné číslo nevidí, on ho zase vidí vymaskovaný. Jenom, jo. Čili tohle jsou prostě konkrétní opatření, které si prostě musíte nastavit v té firmě sami. Jo. Tam opravdu záleží na tom, co konkrétně děláte, co potřebují ty vaši zaměstnanci, aby byli schopni pečovat o vaše klienty. My samozřejmě na tohle téma jsme vedli poměrně dlouhé diskuze, to byly desítky workshopů, kdy jsme právě řešili jako otázku toho rozsahu informací, který prostě řadový zaměstnanec musí vidět. A v podstatě my to tam máme asi na dvě skupiny, kdy vlastně běžní zaměstnanci vlastně vidí nějakou část informací. A třeba risk oddělení, který prostě má na starosti řízení rizik, monitorování prostě potenciálně nebezpečných transakcí, fraudových transakcí, podvody a podobně, tak ty si dostanou k informacím ke všem, protože prostě musí to vidět, potřebují ten komplexní náhled na toho zákazníka. To by řešení nějak jako fyzicky, nebo to stačí jenom jako procesní řešení, že tyhle lidi prostě nemají přístupy. Stačí to samozřejmě i procesně ošetřit, jako je lepší. Pro vás je, tam je zase takhle, jiný problém je v tom, když to ošetříte procesně a bude to fungovat, tak prostě z pravidla pravděpodobně tu kontrolu bez jakýchkoliv problémů ustojíte. Problém je v tom, pokud někdo z vašich zaměstnanců se dopustí toho podvodu, že prostě vám bude chtít ublížit a prostě ty data vytáhne jako tenkrát ten ajťák z toho T-Mobile, je to rok a půl nebo jak dlouho, jo? On evidentně poruší prostě svoje povinnosti, poruší firemní směrnice
ale v podstatě ty data vám sebral, je to váš problém. Jako vy jste měl aplikovat prostě ve firmě prostě přísnější opatření. Je to tak, jako třeba zrovna tohle věc, kdy prostě se bude, z největší pravděpodobnosti se bude posuzovat vlastně, jestli jste mohli v tomhle případě prostě provést jako nějaký, jestli, určitě, jak ono to je přesně, ono se říká, jestli je možné po vás spravedlivě požadovat nějaký trošku větší, přísnější opatření. My jsme třeba v rámci, aby jsme se tomu problému vyhnuli, kdyby náhodou někdo z našich zaměstnanců nechal v podnapilém stavu notebook v hospodě, a to řešíme třeba tím, že prostě jsme tam dali nějaký kryptovače a prostě budeme to šifrovat, jo, tak aby prostě nedošlo. Takže i když máme třeba procesně nastavený pravidla tak, že jestliže prostě zaměstnanci ukradnou telefon nebo mobil, tak má mobil nebo notebook, tak má prostě něco udělat, má někam zavolat, my mu zablokujeme přístupy, všechny hesla podobně, jo. Tak stejně nemáme zajištěno, že prostě on nemá v nějakém excelském souboru vyexportovaný nějaký citlivý data na tom notebooku. A to řešíme tak, že to prostě ty notebooky zašifrujeme nebo prostě nějakým způsobem dáme tam nějakou další úroveň ochrany, aby prostě ten potenciální útočník se k tomu nedostal nebo aby to nebyl schopný jednoduše zdekodovat. V případě, že jste opět při práci a budete jako u hospodě otevřený dotaz s tou administrací se všema zákazníkama a každý se tam bude moct dostat. Přijde, že kolega k tomu nemá práva, ale nebo stál tam odemčený počítač, někoho bude to práva. Bude to na vás nebo na něj? Ne, vždycky to bude na nás, jako jo. Vždycky to bude na nás, protože správce těch údajů je vždycky ta firma, jo. Nebo můžete to být vy, ale prostě ten, kdo těm svým zákazníkům slíbí, nebo kdo s nimi uzavírá ten vztah, je správce. Takže zjednodušeně my jako firma jsme vždycky správce a odpovídáme prostě za případné škody a pak se to musíme vyřešit, ať už s tím naším zaměstnancem, a nebo i s tím zpracovatelem. Jo? My prostě pro některé osobní údaje používáme zpracovatele, máme s nima uzavřenou nějakou poměrně komplikovanou smlouvu. A prostě pokud ale ten zpracovatel prostě nějakým způsobem se dopustí určité chyby, je to naše odpovědnost, je to náš boj. Jo? Takže samozřejmě s tím zaměstnancem jako máme smůlu, ale zase tam jsou aplikovány nějaké další opatření k tomu, že prostě by se to mělo že musí být aktivovaný nějaký zamykač účtu, že jo, po nějaký době a já nevím co, a lidi jsou poučený, že prostě nemají v hospodě dělat. Je to taková kombinace organizačních a technických těch. Admin se já jdu na oko, vy jste mě vyhodili, chci vám ublížit, vidím, že byl admin, odemču k týkom, mám 5 minut, mám 10 minut, než se vysere. Existují různý úrovně bezpečnostních opatření a stojí určitý peníze. Vždycky je to prostě na tom posouzení rizik. Můžeme to klidně řešit tak, že prostě admin bude klofat a bude mít ruku položenou na nějakém identifikačním tom, že jakmile se vzdálí od počítače, tak se mu počítač automaticky zamkne. Jako ve vojenství přece tyhle režimy jsou prostě běžný, jo, že prostě nemůžete třeba se vzdálit jako od nějakého pracoviště, protože byste prostě vytrhl pojistku, kterou máte prostě připevněnou tady na zápěstí a jakmile vytrhnete tu pojistku, tak ten počítač se zablokuje. No jenže to stojí strašný peníze. Stojí to strašný peníze. Já si pamatuju, jestli tady mluvila o tom Oráku, tak já jsem si vzpomněl na nějakou historku ze své dřívější praxe, kde jeden z našich tenkrát monopolních operátorů vyžadoval taky nějakou C2-kovou databázi, která byla asi 10x dražší než ta normální a hlavně, že vyhovovala všem vojenským standardům, jo, takže tam prostě bylo ještě nějaké zintenzivnění logování a podobně. Jako je možné udělat cokoliv. Ta bezpečnost je dneska, nebo ty technologie jsou tak rozšířené a tak dostupné, že prostě si můžete vymyslet cokoliv. Akorát zjistíte, že prostě
musíte se vždycky dopočítat něčemu, aby to mělo nějaký ekonomický smysl. Jo? A to je právě ten risk-based přístup, který vám prostě, měl byste se zhodnotit, co vám to přinese a kolik vás to bude stát. Nemyslím si, že ta pokuta, berte četnost, když se vám to může stát. Jo. Berte četnost, můžete určitým způsobem to řešit, já nevím, co mě napadá, zakázat adminům nosit počítače prostě z práce, když na to přijde. Že. Takže další dotaz ještě, to jsme to přetáhli hodně. V pohodě. Ještě, jak jste říkal, ohledně té certifikace na platební karty. Existuje v současné době nějaká certifikace na GDPR nebo norma, nějaký orgán, nějaká instituce, kde řekneme, udělali jsme to, a oni řeknou, ano, jste v suchu, nebo si musíme na jednou právníka důvěřovat tomu, že nejsem si vědom toho, že by existoval nějaký platný uznávaný certifikát na GDPR, který by vás ochránil před případnou kontrolou. Kdyby tam přišel kontrolor, kdybyste mu ukázal certifikát, bohužel nevím o tom, že by existovalo. Mě by spíš zajímalo, jestli by jako existovalo to, že přijde ten kontrolor a zkontroluje to, že to je v pořádku. A dáme ten klid toho, že teď jsme to prostě nastavili takzvané, že jsme vůči jejich úřadu vlastně splnili všechny podmínky. Já si myslím, že to státní správa to nikdy neudělá. Jo? Prostě ta státní správa bohužel, a já jsem mi víceméně na to připravoval kolegy, je to třeba jedna z věcí, kterou je potřeba taky nepodceňovat v té firmě, školení, že jo? Přípravu na to GDPR. Jo? Jeden vlastně z kurzů, který jsem nutil prostě kolegy, aby teda absolvovali, aby tam prostě seděli a poslouchali, co jim říkám, je právě ten odlišný přístup od takových těch komerčních auditorů, že ta státní správa prostě, ona má čárku za to, že něco najde. Oni nemají zájem prostě, aby vy jste dosáhli nějaký úspěch, nebo nejsou ani, a zpravidla ve většině případů ani nemají chuť jako něco maskovat, protože prostě s tím komerčním auditorem, ať už na to PCI, nebo nějaký, na ISO, jo, prostě jste schopni nějakým způsobem prostě řešit, on vám pomáhá, protože prostě on chce, aby vy jste dostáhli ten certifikát, protože za rok přijde na recertifikaci a když s tím budete spokojení, tak za další rok přijde na recertifikaci, pro něj to je další biznis. Ta státní správa potřebuje čárku, jo. Ještě mě pořád nahráváte? No, mám to vypnout. Toto je to samé, jako neexistuje hodnej policajt, jo. Prostě, bohužel, jako, prostě, nedá se svítit, jako tyhle lidi mají prostě něco za úkol, mají prostě nějaký cíl, oni prostě jdou za tím cílem a není příliš pravděpodobný, že mají zájem jako vám při tom neuškodit. Oni sledují ty svoje zájmy. A to tak bylo na začátku, že je to obrovský biznis a každý první nic jiný. Ne, se jako 15, že to je taky, že ale že by si sám na sebe dobrovolně zavolal v podstatě toho auditora, aby ti přišel říct, co máš zlepšit. Za to můžeš ti dát tu pokutu. No Tak jo, tak ještě nějaký dotazy, prosím vás? Ale bych asi byl spoustu, ale... Asi vše. Tak díky moc. Děkuji za pozornost.